Dobré raníčko, vítejte u dnešní Vikus Fury. Dneska jedeme zajímavou práci, pro mě zajímavou, ona je zase tak jako zajímavá není, ale je to taková časovka, rychlovka. A zdravíme Pepu Andrése, ahoj Pepiku, měl bys víc pracovat, vole, a mít spát. A dneska jedeme do Tuchoměřic. V Tuchoměřicích se otočíme, respektive tam naložíme. Řekl bych, že plný návěs sava, protože savo je momentálně nedostatkový zboží na Šumpersku. Už to vezu po druhé, tady tuhle fůru. A jedeme do Tuchoměřic. Jedeme krásně po prázdnu, jo? S prázdným návěsem. A tam naložíme savo. A máme dvě vykládky v Šumperku, a to Dextra Šumperk a to druhý je hnedka naproti, nevím, jak se to přesně jmenuje. Něco jako Gebruder, ale samozřejmě Gebruder to není. Jo, ale je to něco jako Gebauer nebo nějaký prostě nějaký gay prostě. Jo, zdravíme celní správu. No, máme dneska trošku mlhu, ale snad to nebude takový problém. Ale to zjistíme hnedka v zápětí, protože tady momentálně to zase takový problém není, ale nahoře na Strunné Loužce by to problém mohl být. Malinko jsem, ne že bych zaspal, ale žena si stěžovala na to, že můj budík je příliš agresivní. Nevím, co proti tomu má. A tak jsem zvolil něco uchulahodící. A bohužel mě to nezbudilo. Takže místo toho, abych stával v 11 hodin, tak jsem stával 11:45. No. Dobré ránko, právě se nacházíme u letiště. Pomalujeme na Páďo. Jsme u letiště na Ruzyni a zanedlouho budeme sjíždět na Tuchoměřice. Já bych tak jako řekl, že už mám jako značně nakoupíno. Už bych šel spát. Ale těch 5 minut to ještě zvládnu. Nejspíš. Vlastně mi nic jiného nezbývá, než to zvládnu. A tam si trochu odpočinu, udělám tam půlhodinovou pauzu, minimálně po dobu toho, co mě budou nakládat, plus půlhodinová pauza. Ještě nevím, jestli budu muset jít do skladu. Minule jsem šel do skladu, ale podle mě myslím si, že tam úplně nemusím být. Ale stejně si tam půjdu stoupnout, aspoň uvidím, kolik toho je a jestli náhodou zboží není poškozený nebo něco. Protože v té Dextře jsou na to hákliví. I když vím, že jsem minule měl roztrženou krabici a vlastně to jako neřešili nějak, jenom chtěli, myslím, to zapsat do dodáku, že byla poškozená krabice, jakože obal, ale tam nic jiného nebylo, jenom ten obal. Zboží jako samotný bylo v pohodě. Jenom prostě byla roztrhnutá krabice, no. Takže středokluky, středoholky. Tady pravá.
No a tady už začíná být zábava trošku, protože aspoň jsem musel z té dálnice, tady mě to trošku probere. Jo, vlastně, já jedu rovně. Já jsem zvyklý do Tuchoměřic jezdit většinou od Buštěhradu. Když jedu do Buštěhradu, tak občas máme zpátečku z Tuchoměřic z FMK. Takže tak, no. Tady je taková horší cesta, taková rozbitější, ale nic, co by se nedalo zvládnout. Sice vyhýbání tady s ostatníma autama je takový naprd, ale jsou 4 ráno, takže tady nic není. A já už si pomalinku nachystám peněženku, protože budu potřebovat občanku. Doufám, že jsem si ji vzal. Tady mám drona, toho nechci. To dneska dost možná ani potřebovat nebudu. Zaparkuju tam tak na divoko trošku. Tyjo, fakt už mám dost, jako no. Minule jsem taky byl takhle unavený. No, minule jsem vlastně nebyl takhle unavený, až tak moc. A to jsem spal fakt míň, podle mě, minule. Nebo jsem možná nespal vůbec, tyjo. Teďka nejsem jistý, jak to bylo. Tak, zaparkujem tady hodně na divoko, protože půjdu hnedka na rampu. Oni to mají, nebo měli by mít nachystaný od 3 od rána. Protože minule jsme to taky dávali na 4 ráno. A oni mě museli naložit co nejdřív, protože to musí být v 10 hodin ráno nejpozději v Šumperku. Takže já si to tady takhle otočím. Dobrý den, jedu nakládat Šumperk. Pan Mališák. Ne, Nagy. Nagy. No jo, přesně vedle. Rampička 37. 37, dobře, díky. Díš, takže hnedka mám rampu a jedu hnedka nakládat. Takže rychlá akce. Sedm máme tady. Tady mají takový zvláštní předpisy, že musíš mít dlouhý kalhoty, což samozřejmě už teďka je zima, tak už to není zas tak divoký. Ale v létě jsem se vždycky musel převlíct, to je něco jak na pepsíně, akorát tady mě aspoň nenutí nosit hučku na hlavě. Jakože síťku. Ty vole, tak co je s tím couváním? Do prdele. Tak a teď už je to jednoduchý. Teď jdu dovnitř, zmáčknu si tam tlačítko, rampa 37 začne blikat. A já počkám, někdo přijde, naloží to. Já pojedu pro papíry. A o 3:45, možná o 4:30 budu odjíždět, uvidíme, za jak dlouho se jim to povede naložit. Tam, že jim to nebude nějak trvat. Některé mám logo. Tak tohle nešlo úplně podle mých představ. 56 minut jsem tady byl. No nevadí, no. Nedá se nic dělat. Čekal jsem 20 minut na paní, tam měla trošku jinou práci. Takže jsem se šel semka aspoň nasvačit. A pak měla takový horší paleťáček, no, který zlobil celou dobu, takže. A na poslední 3 palety se už úplně vybil a ona nemohla vyjet z návěsu. Jo, takže to bylo takový peklo trošku. Takže já jedu pro papíry. Tyhle, to je fakt pešek toto, 5 hodin ráno, kdybych aspoň mohl být v autě, tak kdybych tady hodinu prospal,
že mi to vůbec nevadilo, ale tohle je fakt nepříjemný jako. Tak, vzduch dofoukaný. Odlot! Zapínáme pasy. Odlot do Dubaja. Já si nemůžu tak letět do zatáče, protože já mám Savo. A to Savo vypadá jak penetračky z Dembravenu, takže ono to bude takový pohyblivý. Stejný 5-litrový kanistry a... To je tady aut. Na tom přímo. No, takovouhle skány mít nikdy nebudu. Na skle. V pohodě, nic se neděje. Paní z toho špatná se mi furt domlouvá, že mě zdržela. Tak rád, já jsem nemusel dělat vytvořit tu 15-minutovou pauzu, no. To je jedno, já jsem stejně potřeboval tam vyhodit palety, takže já jsem udělal vlastně ve výsledku. Já jsem ve výsledku udělal stejně. Tyhle, mám strašně moc dodacích listů, jsem teďka zjistil. A já jsem udělal zbytečně tu 15, no, protože jsem udělal 56 minut vlastně tady pauzu. Ale mohl jsem udělat míň, no. Jsem si uvědomil, že nahrávám celý tenhle vlog na 60 snímku, tak já nevím, jestli to nebude až moc tmavý. Pokud jo, tak se za to omlouvám, no. Jedu v noci a natáčím GoPro, který samo o sobě je tmavý, ale na 30 snímcích se to jakž takž dá, to ještě jako jo, je v pohodě, ale na těch 60 už je to hodně tmavý, no, tak snad to bude v pohodě. Dobrý den, děkuju. Tak. Kilometry jsem si nenapsal, ale radši si je řeknu, je to 131 306 kilometrů. A jo, no, už máme září a už mám 130 000 nalitaný. Po roce. Tyjo, rozhodno tady jede auto, jak na potvoru. Ale tady vám ukážu takový debilní nájezd na dálnici. Teď je to ještě v pohodě, protože je 5 ráno, takže to jako asi tam zase takový provoz ještě nebude, ale když to jedu třeba kolem 8-9 hodiny, tak to je mazec. Jednou jsem se tam potkal s autobusem a ani za hovno jsme se tam nemohli vyhnout. To bylo strašný. Mám tam nakonec teda mám do Dextry 32 palet a do Gebaueru naproti mám jednu paletu, takže tu jednu paletu, ať je docela vysoká, tak jsem si ho nechal dát dozadu. A je to nějaký bujon nebo něco takového, nějaký koření nebo dochucovadlo. A vepředu mám ty, já nevím, půlmetrový palety, jo, na půl metra jako na výšku. To jsou jako nízký palety, no, takže je to takový jako dost nadivoko, ale já jsem chtěl, abych měl tu jednu paletu do toho Gebauera vzadu, abych když mi v Dextře řeknou, počkejte mi půl hodinky, tak jak mi to řekli naposledy, takže aspoň složím ten Gebauer jako první. Jo, a tady je ta zatáčka debilní. Tady je to fakt, hele, jo, zrovna tady jede auto. Jo, a my bychom se tady prostě v té zatáčce nevyhnuli. Peru to na něj dálkovejma. A prostě tady jsou všude svodidla, které už jsou pozohybané. Jak tady prostě s těma návěsama se snaží vytočit, když se tady potkají s někým, už je docela i provoz. Tady je stopka. Tyjo, zrovna mi tam jedou i auta. Ale uhýbaj. Pojď, ale já se nemůžu zase tak sprudka rozjet, no, takže stejně auta, co mě dojedou, tak tady budu muset zdržet trošku na té dálnici, protože já když na to šlápnu pod plným, tak ono to stejně moc nic neudělá. Jenom se mi to třeba opře o vrata. Doufám, že to dovezu v pořádku. Potřebuju kafe. Jo, velký dáme. Zaplatím kartou.
Na shle. Praho, Praho, dej mi kafe, kafe. Čověče, to je provozek na Václaváku. Ale nevzal jsem si vršek na to kafe. Takže žádný prudký zrychlování. Smět takzvaně pijánko. Tyhle, udělat, zastavit a udělat kafe. 5 minut v prdeli. Fakt. Dávejte pozor, jde mi regeneračka DPF. Ty prrrr, kávo, nemáš vršek. Je tady provoz, doufám, že mě někdo pustí. Pustíte mě? Tak jdu se rozjíždět. Držím si kafe, když tak se opařím. Tak pojď. Pojď. Pojď, tak a bum ho tam. To má koně? Já mám koně, vraný koně, to je 500 koní mých. Když já jim dám naftu, oni skáčou z raftu. Máme tady takovou tu klasiku před vysokým mýtem, tohle už je snad tradice, že tady je prostě každý ráno kolona. To je prostě neskutečný. Už aby tady byla ta dálnice. Hej, mohli by to letos ty vole už pustit, ale ono to bude, myslím si, že až příští rok to má být hotový. Tady to staví na pravé straně. No to mě mrzí, že to ještě není, protože tohle je tady každý den, každý ráno. Když se vracím, jo, a to většinou jezdím později, že jo, tak o 2 hodiny. Většinou kolem 9., 10. jsem tady, takže. Ale jak dý, no, někdy se to dá projet, ale většinou ta tady stojí. Já jsem, asi si nepamatuju, když jsem to projel bez zastavení. Tady prostě už je to taková tradice, no. Nedá se to už obět ani tady pod tím mostem, protože tady není silnice. Oni jak to tady kopou, tak. Už se to nedá, no. Nacházíme se na obchvatu Bludova, kde se nachází území Hazuchovo. Protože tady operuje Tomáš 34 4K. Tomáš 32 HD. A Tomášu zdar, kde se je s tým John Deerem. Někde se tady bude poflakovat po okolí. Každopádně už to mám jenom kousíček do Šumperka a chtěl bych vám říct, že v době záplav před těmi 2 až 3 týdny, možná 4 nebo třeba 5 rokem, záleží, kdy tohle video vyjde, tak tady pod náma byla voda. Všude. A nejsem si jistý, myslím, že i tady na silnici byla, no.
Tohle je tuším po pravé straně asi Sutkov. Myslím si, že je to Sutkov. A tady to bylo pod vodou. Tady někde byl i vylomený plot. Nejsem si jistý, jestli to půjde vidět, nebo jestli to už není opravené. Ale byl tady někde vylomený plot. No, myslím si, že už to je opravený. Každopádně vpravo i vlevo byla voda. Tady pod náma teče řeka Desná a ta se vlastně vylila i v Jeseníku a ta dále pokračuje až sem. A tady vlastně vidíte, že tam bylo trošku mokro, ale tady to všechno bylo vlastně pod vodou. Dálnice teda ne, na tuto až nahoru nevystoupalo, ale dole to bylo pod vodou. Šumperku tuším, že se to taky nějakým způsobem vyhlo. A jenom na té Žerotínové ulici, hele, tady po pravé straně je vylomenej ten plot. A na Žerotínově ulici tam vím, že když jsem tam byl naposledy v té Dextře, takže tam ještě, jakoby, co tam vede cesta na Sutkov, nebo co to tam je za obec, tak tam ještě stála voda na polích. Ale vypadá to, že až k té firmě, k té Dextře to nevystoupalo, protože já jsem tam byl zhruba týden, 4 dny až týden po povodních a všechno tam fungovalo jako normálně. Jinak od studené loučky, respektive od Hřebče, máme takovou krásnou mlhu. Mrzí mě, že nemám čas nebo že spěchám. Tady po pravé straně vidíte ještě stát vodu. Mrzí mě, že nemám čas, protože bych si udělal krásný záběry z dronu. Úplně unikátní, jak to vylétá z té mlhy nahoru, to by bylo úplně super, i tak ta mlha byla krásná. I z výšky, jako když jsem to natáčel třeba telefonem nebo na kameru. Kruhá Šumperk. Tady se dáme směrem na Jeseník. Rovně bychom jeli do nemocnice, tam já to znám moc dobře, tam mi operovali rameno mimochodem. A ještě mi tam odváželi na s popáleninama a odtud mě odváželi do Ostravy s popáleninama a tak. Jsem měl totiž popálení, nikdo to neví. Myslím si, že jsem o tom nikdy nemluvil. Ale musím to zaklepat, že za posledních třeba 10 let jsem neměl žádný úraz, jo, ani pracovní, takže to je super. Ale předtím jsem měl jako pracovní úraz, mám rozřezaný záda vlastně komplet, sešitý. a plus teda popáleniny, to bylo ještě na střední škole. A v mládí jsem hrál fotbal. Takže mám operovaný rameno. Klasika. Akorát já ho hrál na betonu a kamarád mě tak nějak skopnul. Respektive mi tam jako tak nějak nastrčil nohu a já jsem přímo tím ramenem padl na ten beton. Takže jsem měl zlomenou klíční kost, přetrhaný vazy a vykloubený rameno. Takže jsem byl pěkně zdrátovaný. Asi půl roku nebo rok, teď už si nepamatuju, jak dlouho to bylo, myslím si, že půl roku. A potom půl roku nějaký rehabilitace. Nebo možná jsem ani rehabilitace neměl, tyjo, teď už si to fakt nepamatuju. Tak, Euro Oil, smrdí tady teda benzín, neskutečně. Nevím, jestli se tady někomu nevylil. Klučičáky tady obědem zprava. Cyklisták, nevím vlastně kam jde, asi rovně. Protože kdyby jel doprava, tak se drží vpravo. Tady vlevo jsem taky v nějaké firmě byl, něco jsem tady skládal, nějaký potraviny nebo já už nevím, co to přesně bylo, ale vím, že tady měl někdo sklad. Dost možná to třeba byla i ta Dextra, že jsem tam fakt něco vezl, protože a potom se mohli třeba přestěhovat, ale fakt si nejsem jistý, ale tady ještě ne, ale tady je areál bývalého něčeho, co už si taky nepamatuju, co to bylo. Myslím si, že to je tady ta vysoká budova. A já jsem tady někde něco skládal, možná i tady do té vysoké budovy, z druhé strany tam je možná rampa nebo něco, nebo byla, nebo takovej ten
kus betonu, ke kterému se nacouvá a oni ti hodí na návěs plech. A nebo to bylo tady v tom Sumtexu? Já už nevím fakt. Mně už se to tak plete, ty firmy. A tady vlevo, co uvidíte tu cestu, tak ta byla vlastně pod vodou. Jo, i to pole tam stále, když jsem tady byl naposledy, tak tam stála ještě voda. Teď už to tam je takový... Jo, ještě tam nějaká voda je. Tak, tady stojí nějaký auto vzadu. Takže to vypadá, že Dextru nebudeme skládat, že první složím ten Gebauer. Takže tady je docela problém, že tady jsme dva. Protože tady se moc nevyhnem. Já tam zavolám. Dextra, prosím. Dobrý den, Luděk Náď, vezu vám Unilever. Zdravíčko, jo, vy jste plnej, nebo kolik tam máte? 32 a jednu paletu mám k nějaké firmě u vás tam naproti, Gebauer. Jo, dobře, tak teďka odjíždí auto. Aha. Vy jste kde na stopce, že? Typu. Jo, stojí tady přede mnou ještě nějaký kamion. Jo, to neřešte, no, aha. To on čeká právě na vás zrovna, až ho vyložíme, tak se to nakládá vončí. Jo, takhle, aha. Tak ho normálně obejďte, ale počkejte tady, já nevím, 5 minut, než se tady jeden Slovák má, je to žlutý kamion, jo? Aha. Bez návěsu, jenom nákladňák. Aha, jasně. Když půjde okolo, tak za 5 minut si najete. Jo, tak. Jo, vím, já to tady znám. Dobře, tak jo. Tak jo, díky, zatím naschle. Ty jo, ale jaký pěkný Renault. Tak, já s tím jdu trošku zacouvat, že on mi nestihne asi odjet. A doufám, že tady nespadnu dolů, protože tady je to takový hodně divoký. To je krajníci. Původní plán byl, že zlítnu s dronem a že natočíme, jak tady couvám s dronem, ale bohužel prostě na to nemám čas. Možná jak budu odjíždět, jestli bude čas. Já jsem to totiž nestihl ani vytáhnout ten dron. Já myslel, že on mi říkal, že za 5 minut, jo. To je tak 2-3 minuty, co jsme spolu volali. No a tady vpravo. Teďka mě musíte všichni pustit. Tak, já tady oberu stromečky pěkně. Zatočím tady doprava. Tady je nějaká firma Gemi. A semka bych měl vyjist tu jednu paletu, kterou mám na konci. Jo. Cestou clonou, tyhle. Gemi. To není Gemi. Gebauer Gemi SE, jo, tak to je ono. Takže bych jim to tam hodil ještě. A tak když on tam čeká. A jim řeknu, ať mi to vytáhnou tu paletu a potom ať ji tam strčej zpátky. Nebo tam za něma skočím, jestli mají zdvížku, tak asi si proto můžou přijet naproti, ale tady přes ty díry asi ne. Teď vy nevidíte, kam couvám. Což mě samozřejmě mrzí, ale byl jsem nepřipraven, chtěl jsem si dát GoPro na hlavu drona do vzduchu. Tady už to mám naučený, oni tam mají kužely. Mezi ty se musím trefit a potom musím zůstat stát tak, aby kolem mě bylo možný projet. Takový jsou instrukce místní. Jo, typek už mi ukazuje, docela namakanej, ale v pohodě, jako mladý typek. Takže já jdu skládat. Malinko jsem vás ochudil o tu cestu do té druhé firmy, protože to byla rychlovka. Vyložil jsem tam vlastně 32 palet, naproti jak stojí teďka ten červený DAF. A popojil jsem semka, protože oni to ještě kontrolovali. Tak než to zkontrolovali, tak já jsem si zajel semka složit paletu a potom jsem si šel pro dodací list a teďka už odjíždím. No, samozřejmě, jak jsem popojížděl, tak jsem si přerušil pauzu. Chyběly mi 2 minuty do konce pauzy. A, takže se to úplně nepovedlo, ale to nevadí, no. Se nedá nic dělat. A vrátili mi tady 1 eurovku a já si nejsem jistý, jestli ju mám brát nebo ne. Bohužel můj dispečer mi nezvedá telefon. Takže to máme, no, už máme i práci na zítra. Takže já si myslím, že můžu klidně zůstat vlastně kamionem v Mohelnici, pokud nepotřebuju osobák.
tak proč já se budu trmácet do Litovle a zase zpátky, že jo? Takže si ho nechám v Mohelnici, osobák nechám v Litovli a přemýšlím, jestli něco nepotřebuju v osobáku. Co já tam mám nebo nemám. Od Kauflandu dojdu pěšáka, to je v pohodě. A malou vyzvednu. Já jsem stejně nedodělal tu pauzu, takže tím, že budu parkovat v Mohelnici, tak mi to jenom pomůže, protože bych stejně v Mohelnici musel dělat půlhodinovou pauzu. Tak čo tam robíte? To tady nebylo, ty vole, před chvilkou. Já jsem přijel v 9 do Šumperka a tady se nic nedělo a teď už tady dělají nějaký nástřik nebo něco. Co to tam dělají? To nebyl asi nástřik. Každopádně já jedu teda ještě natankovat, ať se potom v noci zase nezdržuju. A natankuju, zaparkuju a vydám se na výpravu domů. Takže pro dnešek mám hotovo a jdu domů. Takže se mějte. Uvidíme se zase příště. Čau.